Ahoj děti, podíváme se na stranu 45, na úvodní žlutý rámeček, ten je o násobení, ale je tady těch nul. Pojďme se podívat na krátké video. Násobení, činitele zakončeny nulami, takže se do toho pustíme. Násobení 2×4, no to je jednoduché, 2×4 rovná se 8. No a to, kde jsou ty nuly? No to snad přijde. Takže 2×4 rovná se 8. Tak, co dál? 20×4, no tak to už je těžší. Zjednodušená pomůcka. Tak, o čem pak, co nám tady poradí? Je-li činitel nebo oba činitele zakončen nulami, činitele vynásobíme bez nul a nuly z obou čísel připíšeme za výsledek. Tak, to si musím teda ještě nějako přiblížit. Takže nula nám zmizla. Mám to vypočítat bez nul, takže 2×4 rovná se 8 a potom připíšeme, ona se nám tady spustila dolů tu nulu. Takže 20×4 rovná se 80. Jo, vypočítám to bez nul, 2×4 8 a potom tam přidám tu nulu, která v tom příkladu je. Takže 20×4, jo, ale tady je 200×4, takže zase bez nul, 2×4 8, jsou tam ale dvě nuly, takže za tu osmičku připíšeme ty dvě nuly, takže 200×4 rovná se 800. Jo, tak já už to začínám chápat. Ještě bude nějaký příklad? 2000×4, tak. Bez nul, 2×4 8. A teďka přidáme ty další nuly a ty jsou 3, takže 8 s 3 nulami, to je 8000. Takže 2000×4 rovná se 8000. Jo, tak a ještě něco. Jo, tady ta závorka, nebo oba činitele, tady je nula a tady jsou dokonce dvě nuly, takže ty nuly dáme pryč, 2×4 8, ale teďka pozor, všechny nuly, 1, 2, 3, od 20 i od 400, takže 20×400 rovná se 8 se 3 nulama 8000. Jo, tak tohleto, to už teda chápu. A teďka asi nějaký přehled, takže no vlastně stačí znát základní násobilku tady a potom připisovat ten počet nul. Bezvadný. Takže se podíváme do prvního cvičení a vyzkoušíme si to. Zadání je vypočítejte, takže 40×30, 4×3. 12 a vidím tam dvě nuly, 1200, no toto jde nádherně. 600×9, 6×9, 54, dvě nuly k tomu, 5400. 70×80, 7×8, 56, dvěma nulama, jedna druhá, 5600. Tak a teďka vy, 30×200 a čekám na výsledek. 6 a 3 nuly, 6000, dál, 4×10, 4000, 5×900, 5×9 45, dvě nuly, 4500. Tak, teďka si na chvíli přerušte video a ten zbytek dopočítejte a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, dopočítali jste? Tak, to řešení. 19×100, 1×19 a dvě nuly k tomu. 1900, 9×218 s dvěma nulama, 1800, 3×7, 21 a dvě nuly k tomu, 2100 a tak dále. Zkontrolujte si to. Máte to? Bezvadný. Všechno správně, já si myslím, že ano, takže ještě jednou ta tabulka. Stačí nám vynásobit bez nul, činitele vynásobíme bez nul a nuly z obou čísel, to je třeba tady, připíšeme za výsledek. Tak já si myslím, že tohle je lehké a tohle to dokážete.